Elektřina je mohutná síla, která dokáže pohánět rozmanité stroje, někdy i neuvěřitelně výkonné. Příkladem jsou tyto silné lokomotivy táhnoucí obrovské množství nákladu, nebo tento velkostroj dobývající hnědé uhlí. V chodu je pak udržuje jeden nebo i několik velkých elektromotorů. Ale i takový tiskařský stroj nebo pec na chleba pro svůj provoz nezbytně potřebují elektřinu. Na středních školách se vyučuje oboru elektrikář silnoproud. Povolání, ve kterém pak absolventi pracují, se však častěji označuje jako elektromechanik pro silnoproud. Ptáte se, co se pod tímto názvem skrývá? Ve zkratce je to člověk, který umí pracovat s elektřinou, kterou máme běžně doma v zásuvkách, ale navíc dovede také zapojovat elektrická vedení, opravovat elektromotory a elektrické přístroje o napětím vyšším, než najdeme v domácnostech. Například elektromotor pro elektrické lokomotivy, které vidíte na našich tratích. Na tomhle specializovaném pracovišti se renovují ty staré. Nejdříve je nutné všechno odletovat, očistit a podle plánů připravit na nové vynutí a kotvy. Potom se motor musí pečlivě vycentrovat a speciálními jeřáby převést zpět na své místo, tedy do řady mezi ostatní elektromotory uvnitř strojovny, kde už jsou nataženy kilometry a kilometry různých kabelů. Zde ho šikovné ruce propojí do celé soustavy, která pak pohání lokomotivu. Na těchto linkách můžete vidět, jak se takové elektromotory vyrábějí. Tyto jsou ovšem mnohem menší než u lokomotiv. Později budou pohánit čerpadla, kompresory a klimatizační zařízení, které si třeba koupíte i domů. Na tomto motorovém voze Regionova je zase potřeba zapojit velké množství elektroniky, potřebné pro samotné řízení, ale třeba i pro otevírání dveří. Elektromechanici postupně natahají kabelové trasy, které končí v moderních rozvaděčích. Pak na stanovišti strojvedoucího zapojí ovládací pult a připojí konektory pro ovládání dieselového motoru. Tohle všechno a ještě mnohem víc se můžeš naučit v učebním oboru elektrikář silnoproud. Nahlédněme teď přímo do jedné střední školy, jak se takový silnoproudý elektrikář připravuje. Učitel zrovna jednomu z žáků něco vysvětluje. Zdá se, že žák udělal někde chybu. Pojďme se zeptat, o co jde. Mirek si vzal varasku, no a pomocí doutnavky vyhledal, kde mu ta fáze skončila. A pak logicky vlastně na to přišel, proč mu to dál nejde. No a pak jsme tadyhle vzali ještě ten multimetr, no a pomocí multimetru mě předvedl, že napětí sdružené by mělo být 400 V, což zrovna tadyhle nebylo, protože tadyhle zrovna byly nějaký přitížená síť. Jo, takže jsme tady měli nějakých 385 V. Zde jsem vlastně podle schématu zapojoval rozvaděč veřejného osvětlení. Ten rozvaděč se dělí na dvě části, na část elektroměrovou a část podružnou. Máme dobrého mistra, takže který nám to všechno vysvětlí a všechno nám tady ukáže a můžeme si na to šáhnout. Na škole se mi líbí pěkně, poněvadž už mám jeden obor vystudovaný, takže já jsem tady v naší škole hodně spokojený. Já tady zapojoval domovní rozvaděč podle schématu. Je tady mnoho přístrojů, jako je proudový chránič, jističe, stykač dvoupolovej a nějaký přepínač, kterým ovládáme boiler. Já jsem k tomu přišel tak v 10 letech, když jsem se začal věnovat slavoproudu a takovému menšímu zapojení a pak jsem přestoupil sem na obor elektrikář silnoproud. Dá se s tím uživit, elektrika bude furt a pořád bude se svítit, pořád budou vlaky jezdit. Na tomhle přístroji, který my nazýváme osciloskop, měříme vlastně průběh napětí, které je vlastně po výstupu usměrněném stejnosměrné. Elektrikou se dá určitě uživit, elektrika vlastně je, byla a bude, a čím dál více se rozvíjí a jde doba dopředu,
tak prostě elektrika postupuje do všech zařízeních, které byly dříve mechanické, tak dneska je to všechno většinou v elektrice. Tento obor je tříletý, zakončený výučním listem a naučíme vás tady základy elektromontážních prací, zapojování vypínačů, přepínačů, zásuvek, které vidíte doma v bytě. Ve druhém ročníku se naučíte mimo jiné i zapojování elektronických obvodů, které znáte ze základní školy. A ve třetím ročníku můžeme ukazovat jednoduchá zapojení stykačových kombinací, které se například používají pro spouštění motoru. Dobrý elektrikář bude mít vždy uplatnění a řemeslo bylo, má a bude mít zlaté dno. A co po škole? Budete umět montovat a zapojovat elektromotory, elektrická vedení, měřit a testovat různé typy strojů, elektrospotřebičů a zařízení, které potřebují elektrickou energii. Uplatníte se jako elektrikáři na různých pracovních pozicích a na rozmanitých pracovištích. Možnosti jsou široké. No a když budete pomýšlet ještě dál, není problém třeba pokračovat v nástavbovém studiu zakončeném maturitou. Teďka dělám zástupce parťáka. To je vedoucí pozice v ČTI, kde děláme vlastně malý motoráčky. Je tady elektronika, jo, tahají se tady kabely, dělá se tady s počítačem. Tady se touhle prací dá docela dobře uživit. Je to práce v čistém prostředí, je to práce teda, jak jsem říkal, s tím počítačem. Není to žádný prašný, člověk musí mít akorát zdravý oči a trošku rozum. A co vy? Zkusíte to také? Podívejte se na podrobnosti o oboru, které jsme pro vás připravili.